Než se budeme věnovat přímo Origenovým textům a myšlenkám, uděláme dobře, když si nejdříve řekneme něco o jeho životě. V minulém díle jsme začali číst církevní dějiny od Eusebia z Cezary. A právě tento spis je prvním velkým vyprávěním dějin z křesťanského úhlu pohledu. Eusebius tyto dějiny začal psát asi 60 let po Origenově smrti, někdy kolem roku 313, a své dílo dokončil asi po 12 letech okolo roku 325. A přestože tato kniha má apologetický ráz, tedy chce ukázat křesťanství od 1. do 4. století v co nejlepším světle, a my tedy musíme číst kriticky, tak zůstává cenným zdrojem různých informací, které by se nám z křesťanského starověku jinak nedochovaly. Eusebius mluví také o Origenovi a proto jsme v minulém dílu začali jeho církevní dějiny číst a dnes v tom budeme pokračovat. Takže kniha 6. kapitola 3. Ještě předtím, ale rychlé opakování z minula. V Alexandrii propuklo pronásledování křesťanů, zemřel Origenův otec Leonidas a Origenes se musí postarat o svou matku a 6 mladších sester a proto se stal učitelem. A teďka už předávám slovo Eusebiovi z Cezareje a jeho církevním dějinám. Při tomto zaměstnání přicházeli k Origenovi, jak sám jednou ve svých spisech řekl, někteří pohané, aby slyšeli Boží slovo. V Alexandrii tehdy nebylo nikoho, kdo by vyučoval křesťanským pravdám, poněvadž všichni uprchli před hrozícím pronásledováním. Plutarchos byl první, kdo po příkladném životě byl ozdoben vznešeným mučednictvím. Druhý Herakles, Plutarchův bratr, dával rovněž zářivý příklad života a přísnosti hodný filozofa. My už víme, co Origenes dělal. Origenes byl učitelem. Byl také filozofem, zabýval se filozofií, tedy láskou k moudrosti. Filozof je ten, kdo moudrost hledá právě proto, že ji miluje. Pokračuje Eusebius. Po Demetriově smrti se mu proto dostalo cti usednout na biskupský stolec v Alexandrii. Origenovi bylo 18 let, když se stal představeným katechetické školy. V době pronásledování za alexandrijského místodržícího Aquily sklízel v tomto úřadě velké úspěchy. Svou ochotou pomáhat všem svatým mučedníkům, známým i neznámým, si získal u všech věřících velké jméno. Stýkal se totiž se svatými mučedníky nejen, když byli ve vězení a dosud nebyl nad nimi vynesen ortel smrti, nýbrž i když byli vedeni na smrt. Za velkou svou odvahu hrozilo mu velké nebezpečí. Vždyť poněvadž odvážně přicházel k odsouzeným a beze strachu líbal mučedníky, by byl nejednou ukamenován rozhněvaným kolem stojícím pohanským davem, kdyby jej nechránila Boží moc a pod jejíž ochranou zázračně neunikl. Tato božská nebeská milost jej však mnohokrát chránila jednou zde, jindy v mnoha nástrahách, které mu tehdy pro jeho neobyčejnou horlivost a statečné hlásání Kristovy nauky byly nastraženy. V skutku nevěřící byli proti němu tak rozlobeni, že se srotili svojáky před domem, kde se zdržoval, protože tam vyučoval velké množství lidu základům svaté víry. Ano, ponenáhlu začali jej tak pronásledovat, že celé město nebylo pro něj dost velké. Musel prchat z jednoho domu do druhého a odevšad byl vyhnán kvůli velkému počtu těch, kteří jeho prostřednictvím přijali božské učení a zvláště proto, že jeho mravní chování přinášelo nejkrásnější plody té nejstarší filozofie. Jeho život, jak se říká, odpovídal totiž tomu, čemu učil. Tady se musíme zastavit, protože Origenes byl filozofem nejen tím, že mluvil o pravdě a hledal jí, ale také tím, že podle pravdy žil. Tedy, že jeho život, jak to říká Eusebius, odpovídal tomu, co učil. V Alexandrii i u spisech jiných autorů bylo běžné, že se křesťanství považovalo za filozofii. Proč? No, protože křesťanství nás přece přivádí k pravdě, učí nás pravdě a proto v tomto kontextu bylo možné právě takto o křesťanství hovořit. Pojďme dále. Spolupůsobením boží moci přiváděl nespočet lidí, aby jej napodobovali. Poněvadž nyní Origenes viděl, že mu stále přibývá žáků a pouze jemu, že biskup křesťanské obce svěřil katechetickou školu,
Považoval vyučování gramatických oborů za neslučitelné s vyučováním božských věd. Bez rozmyšlení se vzdal vyučování v gramatických oborech, které nyní považoval za neužitečné, a věnoval se posvátným vědám. Aby nepotřeboval podporu od jiných, po zralé úvaze prodal všechny spisy starých spisovatelů a spokojil se denně se 4 oboly, kterému musel kupující zaplatit za knihu. Takto se zřekl filozofie, kterou se po mnoha let zaměstnával, a všeho, co jej v mládí vábilo. Celý den pilně vyučoval a větší část noci, jak jen to bylo možné při jeho přísném způsobu života, se trvale věnoval studiu svatých písem. Postil se a po dobu spánku ne v posteli, ale na holé zemi omezil na nejmenší míru. Přinejmenším však dbal o něch evangelních rad spasitelových nemít ani 2 kabáty, ani obuv a nenechat se znepokojovat starostmi o budoucnost. Více než se dalo čekat od jeho věku, ochotně snášel neoblečen zimu. Dostal se až na vrchol evangelické chudoby, jeho nejbližší okolí žaslo nad takovým jednáním. Velmi mnozí, kteří by mu něco ze svého rádi dali za to, že se tak obětuje pro vyučování náboženství, byli z toho velmi smutní. On však nepolevil ve svém umrtvování, ano, po mnoho let, aniž by jednou použil obuv, chodil bos. Stejně tak po dlouhou řadu let se nenapil vína. Zdržoval se i jiných věcí nenutných k životu, takže nakonec bylo nebezpečí, že si oslabí či zcela zničí žaludek. Origenes svým velkolepým příkladem moudrého života přirozeně sváděl mnohé ze svých žáků, aby jej napodobovali. Ano, sami pohané, a to muži vzdělaní a filozofové, se účastnili jeho vyučování. Prostřednictvím něho uvěřili upřímně v Boží slovo a v době tehdejšího pronásledování se tak vyznamenali, že někteří z nich byli zatčeni a zemřeli mučednickou smrtí. Čeho bychom si rozhodně měli všimnout? Znovu si všimněme, jakou roli mělo v životě Origena za prvé vzdělání. Byl učitelem, učil druhé a tato jeho zkušenost se promítla do jeho spisu. Velmi rád Origenes mluvil o Bohu jako o tom, kdo je učitel a vede nás. Za druhé, radikalita příznačná pro Origena. Navštěvoval mučedníky, samozřejmě jemu samotnému hrozilo velké nebezpečí, takže Origenes podle všeho byl velmi silnou osobností. Ale především byl zamilovaný do Krista, že nevnímal to nebezpečí. Chtěl o Kristu vyprávět druhým a to dělal skrze své spisy, ale také skrze příklad svého života. Radikalita je v Origenově životě velmi dobře patrná také ve vztahu k písmu svatému, protože on písmo nejen vykládal, ale také ho žil. Někdy až doslova, když Pán Ježíš říká, neberte si na cestu opánky, Origenes chodil bos. Když se mluví o postu, Origenes se postil a tak dále, bděl na modlitbách, studoval, každou volnou chvíli svého času využil právě proto, aby pronikl ještě hlouběji do Božího slova. A tohle je podle mě právě to, co je na tom Origenovi úplně nejzajímavější. My věříme, že Písmo svaté je skutečně Boží slovo. A že to přece nemůže být pouze jedna z knížek v naší knihovně. Ale že to může být pramen, ze kterého žijeme. Pramen, který sytí a provází náš život. A právě o této lásce k Písmu svatému si řekneme další věci už v příštím díle.